V kariéře si toho zažil už opravdu hodně. Zápas na fotbalovém stadionu ale bude i pro tebe něco nového. Dokážeš si tu atmosféru vůbec představit? Hele, každý fighter si asi možná před zápasem myslí, že se tak nějak dokáže představit, protože já už jsem na fotbalovém stadionu zápasil, bohužel v Brazílii, kde na mě všichni bučeli, ale potom ho to stejně trefí, jak vyjde do té arény. I tu arénu zažiješ několikrát a pokaždé, když tam přijdeš, tak se ti ten zážitek stává silnější a silnější. A myslím, že to, co zažijem na jednou, že si ani nedokážeme představit. Ale tu atmosféru vždycky diktuje ten fight. Když to bude nudný fight, tak ta atmosféra bude malinko utlumená. Takže do toho za tylu oba dva šlápneme a dáme do toho všechno, tak bude tam nejlepší a nejskvělejší atmosféra, jaká kdy byla. To si samozřejmě nechci nechat ujít. Ale je to speciální fight, speciální místo. Plánuješ nějaký speciální nástup do klece, nebo o tom taky nechceš ani mluvit? Ale já si myslím, že už jenom to, že dva starý pardálové za Tilkou nastoupíme na fotbalovém stadioně, je velice speciální. Samozřejmě, že jsem chtěl přijet na Slonovi, ale to mě český zákony nedovolují jezdit po fotbalovém stadioně na Slonovi a myslím si, že po těch 30 let, co nastupuju do ringu na Terminátora, tak si Terminátor zaslouží, abych i při té své poslední štaci na něj nastoupil tak jako vždy. Máš nějaký speciální plán na Atilu, jak ho ukončit? KOčko rychlý nebo nějakou submisi? Chceš ho tam trápit? Ale každý má vždycky nějaký speciální plán. Pak přijde Carlos a trefí se po plánu. A minule si trefila Atilka a taky bylo po plánu. Vždycky samozřejmě plán mám, ale myslím, že ten plán bude diktovat ten večer, ta atmosféra toho večera a to, kdo to bude chtít víc. A já 5 let nesním o ničem jiným, než aby této odvetě došlo a doufám, že ukážu v ringu, kdo to chce víc. Plánuješ při závěrečné fázi schazování svůj osvědčený postup nebo budeš něco měnit? Zkusíš nějak jinak? Ale já si myslím, že když něco funguje, tak to neměňte. To schazování mě vždycky vyšlo, až na jednu malinkou chybičku s datilinkou, ale já schazuju už skoro 30 let, nebo přes 30 let už schazuju, takže si myslím, že to je jako osvědčený, to, co dělám, to, že funguje, takže, jak říkám, když věci fungují, tak je rozhodně neměňte. OK, a poslední otázka. Attila dlouho nezápasil. Myslíš si, že se adekvátně dá dohnat ta 4letá zápasová pauza, kterou měl? Hele, je otázka, co si myslím, a je otázka, co jde. Vždycky každý světový rekord začal tím, že lidi říkali, že to nejde, nebo že to nedokážete, a pak někdo přišel a udělal to. Jestli se ptáte mě, jestli bych to dokázal, tak nedokázal. Po takhle dlouhé pauze se kousnout, to bych to nedokázal. Za to má Attila Vek ze všeho, co v životě dokázal, jsem mu největší obdiv a největší respekt, že skoro po 5 letech se dokáže kousnout, jít, dřít, makat a procházet se tím peklem, kterým já si procházím každý den. Myslím, že všichni vidíte, do jaké formy se dostal. Myslím, že všichni vidíte, že je prostě ješita, že si to nenechá utíct a že maká do maxima a mě to těší, protože všichni vidějí, v jaké skvělé formě. Říká se, že je to nejlepší Attila, jakýho kdy viděli, a to je přesně to, co jsem chtěl. Já jsem nechtěl, aby lidi říkali, no jo, Vémola teďka porazil starýho tlustýho Attilu Vega. Já ho chci porazit v té nejlepší formě, aby lidi neříkali, že to bylo jenom proto, že je starý. Myslím si, že oba nastoupíme v té nejlepší formě. To, co on dokázal, je neuvěřitelný, je skvěle rozjetý, ale já ho na jednou zastavím. Os!